Česká Science Centra, tím i Techmania Science Center, vznikly přenosem dobré praxe ze zahraničí. Tato centra, zejména ve vyspělém světě, fungují desítky let. Zeptali jsme se osobností Plzeňského kraje, co pro ně představuje Science Center, které znají, tedy Techmania Science Center. Já myslím, že se podařila skvělá věc, jednak díky zakladatelům a díky přispění Plzeňského kraje, města Plzně, že se vytvořilo takovéto krásné zařízení. Jsme společnost, která je postavená na technicky vyspělých výrobcích. Techmania je úžasná v tom, že popularizuje techniku, vnáší nový prvek do vzdělávacího systému, chytrou zábavu, která prostřednictvím praktických ukázek, praktických demonstrací popularizuje techniku, umožňuje daleko více, než je běžný vzdělávací proces ve třídách, v základních školách. Myslím si, že hodně doplňuje právě vzdělávací systém základních škol.